Čau, to je tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu World of Tanks, takže zase tady teďka na začátek dáme takovou na rozehřátí, tady jsme tady sami dva zatím, tady na té mapě a potom si dáme zase nějaký pořádný bitvy proti ostatním, že ano. Mhm. Tak jo, čili já to asi nemusím dělat prodlužovat, pouštím si stopky, rozjíždím se a dneska máme teda čtvrtek, 9. července, 6 hodin večer. A trošku se mi to seká. Toto, už to jede. Drže na kopec, choď. Jo, já jedu, já jsem tady kousiček hnedka pod kopcem, a jsem se spawnul někde v tom půlce kopce. Já mám zase Artinu. Jo, co jsem to zase vzal, pane bože, to je takový pomalý. NCčko japonské. Si dám podělkší hru. OK. Sovětský. Tak jo. Tak já jsem pomalečko na kopci. Jel jsem. Tak použít. Dobré. Aha, tam je Goro. Je tam si. To mám prostřelíš v pohodě. Jo. Vyzkoušej mi střelit, počkej. Do pásu zase? No například do boku. Do to boku. OK, takže zamířit. Pam. No prostě. Ale do boku jako do pásu, myslím, mě tam. Aha. Co říkal do boku? Já jsem se tě ptal, jestli do pásu. Ne, do boku. Nic. Teraz vyzkoušej do spodku, tak. Do spodku prostě pod dělo, jako kdyby. Pod dělo. Mhm. A teraz do spodného úplně platu. Ten spodok úplně. Jsem prostě už v pohodě. Mm-hmm. Nemá pancír. Nezabijaj ma. Kritický zásah, dobře. Hej. Kolik máš ráži? Učkej, ti hned povím. O, dobrý, pěkný rány. 105 mm. Taková... To je To je ještě počkej, málo. Já zkusím do hlavně, čekaj, nasměruji. No dobrý, já zkusím do hlavně. Dobrý, stačí, nehejbej s tím. Oh. Mě to střelíš. Můžeme jít do hlavně? Ne. Ne. Šlo by šlo přímo do muničního skladu. Tak kam jdeme? No tak, nevím, toto je pomalé. Tak si někam řekni a dáme se na potom sraz. Ty nevím, jsem... Tak zase třeba na náměstí? Fight. No však jo, ptají si za mě. Do prdele. Do prčic. To má. No, počkej, pojď, jestli tu počkám pěkně. Já tež. Já ještě nabíjám 6 sekund. To tě očural. Pojď rychle nabít to. Tak a jdeme na Goríša. Hop, kuk. Jaký kuk. Šajda. A nabíjí to rychle, ve vteřiny. Tak a teraz kuk. Au. Svině. Padáme odsud, tady už nemůžeme zůstat. Co, sočím, že jsem se trafil vůbec. To je presné, to je Artina. Až když se takto hýbem. Tak jo, tak dáme ještě jednou, nebo dáme už bitvu? Tak nevím, můžeme ještě jednou, chceš, ale... Tak nevím, jo. Chceš? Tak jo, tak mám dát opustit mapu, nebo? Tak chceš ještě jednu, či? Jo, tak dáme ještě jednou, ale počkej, já opustím mapu a dám si jiný tank. Opustit režim. Já si dám toto. Tě budeme se znovu pozvat. Povedz, kedy môžem. Potom stačí dať iba hore, potom garáž, či čo to tam je. Yeah. A garáž, a nemusíš to opúšťať. Tak to si dám, tak já si dám třeba... Ten. Akceptovat. A jsem tam. To je najrychlejší můj tank, takže...
No vážne, to je proste ťažký tank, ale sa to správa ako stredný tank. Ja. Lebo to ide aj 50 a tam nemám ešte ani najsilnejší motor. Hm. Ale tak ten majú 50 koní viac. Ja. Aj tak, gra. A ti slavne potom poviem, koľko to má tón. A aký to má motor. Neviem, ideme do stredu úplne na... Námestí. E5. E5, OK, takže dolu. A pak hnedka doprava, OK. Já tam budem rýchlo, takže... Možná... Já tež. Já to tady jednou si jdu kope, co jsem tam. Já ti pojdem to naproti. Kde jsi na jakom sektore? Mezi H a J. No, spíš Ječko, J9. Do toho! V tom kopce jakoby co vede dolů. Jsem. Mhm. Říkám, já tady akorát si jdu kope, co jsem dole. Tak já tam ti pojdem. A jsem se nevytačil. No, a když byl kde teďka? No, kde já... A9 som bol a teraz som už B8. Ja už som teďka G7 a už jedu. Tak, ja doprava. A půl na rámku. Už idem 40, 42. O, autíčko. Počkej, nabijem hečka, nebudem to strieľať tisícové naboje. Dobrý. A tam už jede za kým, už ho vidím. Mhm. A je teba. Já jsem to viděl dřív. Ještě nevidím, ale to asi zase vidím. Jo, tam seš. Uuu, abečky. Jasný. Už mám ještě motor a už to bude úplně topové. Jo. Novou věžu. Vidím, vidím. Tak kam mám teďka zkusit vystřelit? Ne, já mám vyzkoušet dozadu do věže. Do věže. Asi nedáš. Asi tam máš také dělo. Do toho poklopu vyzkoušej. Do poklopu, počkej, nechám si zaměřit na poklop. Nedáš ani tak. Si mi okolo poškodil. A přeho mě to píše kritický zásah, no tak já nevím. Hej! Já se tě dotknem a... Ne, za kýrtání. Aha, počkej. Tačí. Poškodím zastavenou 12krát. No, byť alebo by som takéto nerobil. Ja nemusím strieľať. Keď stačí. Čo říkám, ešte viac? Jedem, ne, říkám, že stačí. Jedem, poď, jedem na nádraží, zase nejaký vláčky zničiť cisterny, poď. Idem správa. Tak ja, kde je správa? Strom. Zvyky. Čo? Víc? Já už jdeš prvnou. Děti to strávím. Ne. To Hčko dává, tím hned povím, 530. Hmm. Tolko ani HP nemáš. Strom už není. Lavička už není. Tam nějaký cisterny. Myslím, že napravo jsou nějaký. Aj naľavo. Si počul. Jo, slyšel jsem, slyšel jsem. Hej. No tak střílej, keď chceš. Ty to pod strom to pod těba nehybsa. Hej. A strel som to vedľa teba, iba tesne. No, chcem vidieť. No tak to... Ty si nenatačíš, ale si říkal, ten tvoj zaznapal, kam si to strelil. No tak ti viem, že po teba. O to Hčko má veľký rozsah výbuchu, a ešte keď to je ráž, že... Ti nepoviem. Keď to zruším, založíme chatu. OK. Takže má to. Kde to je? Takže...
51 tón to má. A počkaj, motor teraz tam mám konkrétně. 700. Počkej, mám ještě chvilku. Rád, že to je. 122. Nie, založím četu. Jo, akceptovat. Tam nějakou... Kartu. Připraven. Tak jestli tam mohli traktora. Co myš tak potom? Teď máme nahráno 10 minut toho. Nevím. A když tak potom pošlu tu přihlášku na ten jeden server. Mhm. A píšu normálně do komentáře, to ostatní taky píšou do komentáře. Jo. 15 odbere tě, ou. Má přednost, já mám 15, Já budu mít, jo, kolik tam mám teďka? 390. No? 390 do pol. No, zhruba tak, jo, vím, že se oblíží k 490. O, Zeky, je naše oblíbená mapa. Teda jsme nebyli ještě na jedné mapě, co? Když jsme byli takhle sami. Hm. Tak kam jedeme? Já jdem dole. Já za tebou. Nabito, tak jedu. Ultra Skiller SK. Hm. A bacha, už tam někdo hlásí nebezpečí. Ale hodně. Ale jo? Vidíš, bezpečí v sektoru E0. To je na tom kopci. Možná já. To jsme tady jediný z celý bitvě, kdo má nějakou chatu. Zčíváš si? Nezájem. Prý nezájem. Asi hodím tu do okénka, jsem v pohodě. Jo, asi jedu sem. A už jedou, už jedou, už jedou. Jsou tam, ale... Tři tam jsou. Já tam asi pojím plná dvojky máme. Jak setněme tu ty 18, no tak jsme v prdeli. Počkej, tak moc velký. Počkej, to mi nechtělo s 20. Tak ty ho nevidíš. Vidím. Aha, toho vibe type. Jo, vidím ho tam. Tak toho střílej. Zásah, minus 40. Já jsem se netrafil. Já jsem se ho trefil, minus 40 tam má, jo, jsem ho bral. Mhm. Tam nebo někdo teďka, bacha, ten va... To neuvidím, sakra. Hele, tam přijel někdo další na tu střechu, tam možná jede. FCM36. Ty FCM, no. Tak střílíš? Ne. Když tu já ho strafím, no tak ti to ukáže oranžové. Jo. A tak tu jima neprojedu. Cíl, já nevím, jaký on má pancír. Tam jsem se vlastně trafil. Bacha, jdou tam potom zleva, tam jsou nějaký dva, jo? Já ho neprestrelujem ani. To FCM-ko? No. Mám ti ještě takovou moc a jdu za tebou, takže. Já už jsem si ho dal, jsem našel slabinu. Jo. Já mám tu aj traktora dalšího, on je v základě. Chudák. Jaká byla slabina? Kolečko, predne, zadne. Pojď tu, lebo je. Ten aj traktor. Už jedu. Aha, tu je Artina. Artina? Kde? Tam predo mnou. Já už ji vidím. To je 57? Mhm. Tam ho hejně prestrelím. Tak opatrně. Pacha. Já už ho prostřelil. Mhm. Počkej, já tam taky ani zkusím vystřelit. Sotva jsme ošchrábli. Těžký. Dobře, jsem uchodil pas. Neprorazili jsme pancíř. Cíl, mám moc celkom dobrý pancíř. A ten můj traktor jde na mě, help. Pojď půlku. Bacha, tam je furt ta Artina, mě se zrovna sekla, to snad ne. Jsem tu vedle tebe, tak čekej, počkáme si, až vyjede spoza toho. Kde je ta Artina? To tam, to té trafí, to kým zamíra, zamíry, no tak. Jdem vyběhni na něho, já ho trafím, ty máš věc HPčok. Zasáhli náš pás, už dlouho nevydrží. To
Já ho dám. Kde ty? Tam bacha, já už to vidím, to je 26. Ještě jeden takový zásah. Ne, já jsem se u něj nemohl trefit, pane bože. Já jsem ho těž trafil. Ale já jsem mu ubral asi, já nevím kolik měl. Ale ubral jsem mu celkem dost, tak tam jedem. Mm-hmm. Má jenom 3. Já jsem ho těž trafil, tak já pojdem první, ale on mám věc HPček. A ty už máš kill, ty už máš dokonce 2 kill, tak čekej. Tak aby tě nezabili. Ta AT dvojka tam, to by trbalo jíst. Ale on má jenom 3, že stačí jenom zamířit a mám ho. Tak bacha. Mám ho. Hej. A tu AT dvojku teraz musíme. Dobrý, a dobrý, dostal jsem ho. Kterýho? Tu pod za mnou. A bacha, bacha, bacha. Tu toho. To je jak dobrý, ten je jak dobrý. No to je dvojka, takže je dobrý. Tak jeden pryč, oči. Radši jeden pryč, tak jeden. Trošku silnější. FC M36 tam jede. Tak bach, jede jsem k nám, ale náš, takže neboj. Dobře ty. O, taky toho dostaneš. Já přemýšlím, jestli může trošku vědět, aby se musel dát. A on zdrhá. Hele, jde k nám další, takže bach, náš. Ne, ne, jako dlouho nabíje. Bacha. Ty vole, Ardina to po mně střílela, ještě aj jich. Bacha, ten jeden za tebou se snaží tam dostat, čekej, jak mu pomůžu, já jdu za ním. To FCM-ko má dobrý pancer, tak někdy jde na něho. No, jo, zasáhl jsem ho, zasáhl jsem ho, 13 jsem mu ubral. Dobré. A ten ho dostal, dobře. A teraz je, treba jít na základní ubranič. To FCM-ko, ty se má dobrý pancer, že on ho neví využít. O, bacha, Ardina tam někde. Další zásah do FCM-ka málem. Jdeme na základnu. Mhm, pojď za mnou. Jedu. Ta Artina kde je? To bude... Bacha. Tam je ta Artina. Jsem třeba někde opravit. Bacha, ty o to můžeš s ním. No tak to se opravit nedá. Tak já ještě tak zajedu, aby jsem byl krytej tím kopcem a čekám a hlídám. Já mi ho ani neprestrelím, tu Artinu. A už jsem ho postřelil. No, dobře ty. Nevím jak. Ale ubral jsem mu hodně, takže jsi to musel dát nějaký citelný zase třeba do věže, nebo já nevím. No, tak on vežu nemá. Já ani nevím, jak vypadá, že... Dobře tak. Ty. A teraz na základní. Našeho týmu. Na základnu třeba jíst. Jo. Tak to ještě takhle, aby se tam všichni zkusili stáhnout. Bacha, tam bych nejezdil přesto. Ten bacha, white tractor pomoc potřebujem. Tam no, je pan Zeger Younger. Hm. Dobře ty. Já jsem taky, já už jsem taky. On má 8 kilo. Ale já mám 1 kilo, že já jsem spokojený. Já 3. Tak dáme zpět do garáže. Ten PZ Diag 1 a 8 kilo, dobré. Tak to je dvojka, přece ona ten je celkom aj OP. Tak já si teraz zoberiem toto. Ratata. Co tam máš, jo? To je jedna. Vozidlo není připraveno k bitvě, tak čekej. Mhm. Čekej, mi se tady teďka něco stalo, takže... Tady. Mám 675 goldů. Si chvíli koupím další, asi koupím potom Churchill a trojku premiumko. OK, premium, já jsem se teďka koupil jeden tank. Od Američanů té dvojku, medium. To je dva medium. Jo? To je dvojka už, tak já nemám dvojku, jsem opravdu, tak já si koupím dvojku. To je pohodě, 1 400 000. Takže tady si zaškrtnu automatický doplnění dvojice. Je to dvojka, ne? Jo, je to dvojka. A automatické doplnění spotřebních, akceptovat. Si koupím BT dvojku. BT. Koupeno. Zatím daj připravit. A oni jsou zjavně akorát. Já tam se dostanu asi takhle. Cíto, to bych si mohl koupit. Ne, počkej, jak tam dostanu? Četa, jo, dobrý. Takže připraven a beru si té dvojku. Já si zoberu iba tento tank, koupím, ho jsou zlavy. Takže tento za 187 tisíc. 178. Jinak by stal 356, no to si koupím. No ten aj tak si ho si chcel. Maximální rychlost 40 km. Pancíř korby 22 mm.
Ta BT2 maximálně 55. Je tam iba automatické tie. A ty opravy si to dává to. Jo. To je v pohodě to. 19 minut, takže klidně můžeme dát ještě dvě bitvy. Mhm. Tak a toto si vybavím potom. Tak. Aha, počkej, si ještě trošku preskoumám tu BT2. Snovu nové věci. Za chvíli to bude. Prehrali jsme. Vidím to. Zkušenosti 150, kreditů 2185. Já. Chudě to je. No, zkušenosti 370 a kredity 5600. Ty jsi nějaký o 2 kily víc. No, ale říkám, já mám jeden kill, že já jsem byl spokojený. A tak v začátku to stačí. No, tak jako víš, jsem si ho dal, nejdřív jsem si ho tam poškodil a potom jsem si ho tam dodělal, takže jako jsem byl tam. Toto má větší to, prývoj na zdělo. Jestli to dvojkové tam dám. Ještě tím ještě tam tu něčeho výzkum, tak třeba tohodle. Prodat. Ano. Prodat. To je 18, tak. No i tu 18 si dají určitě. Koupit. Toto 18. Aha, zadávám na místách, počkej, co tam psal ještě. Tak predaj něco, predaj Japonco, nebo něco. Tak čekej, to se ho dělá jak, že to prodám, počkej. Kliknij na ten tank. Jako máš tank dole, no tak na něj klikni právě daj prodat. Počkej, tank. A když dáš to prodat, no tak tam daj posádka a daj propustit. A tam všetko predaj prostě. Jo, hnedka, počkej. Tam všetko, co máš ty také, no tak daj prodat. To si už nebude. Já tak vidíš, já se teďka do toho nemůžu nějak dostat. Mhm. Nejde kliknout na ty ostatní tanky. Mhm, tak daj nepřipraven. Jo, počkej, četa. Je tým. Jo, nepřipraven. Už to půjde. Jo, už to jde, takže to si říkal Japončiky. Takže to říkal pravým, jo, prodat. Mhm. Tam daj všetko prostě, daj propustit. To prvé hned, protože jo. Posádka ostatní jde prodat, takže třeba tam nič, a to je posádky těžně. Prodejní cenku z konky celkem, co mám obsat? Tam opíš tu cenu. A ta jaká? Tam ti to píše. Kde? Hore. Já tady mám samý nuly, takže. Ty tam máš prodat a tam máš ten tank a tam máš cena a bodky, tam máš plus a taky číslo. No. Fakt? To má posádka nula. Propustit a nula, vlastně. A tam máš ty detaily, si jich rozklikni ještě. Tam jde všetko. Detaily, prodat, no. No a tam všetko jde prodat a prostě tam dole máš už prodat mé. V tom okénku dole máš buď prodat, nebo storno. Jo, dobrý. To bychom měli, takže koupit vozidlo. Počkej, teď se tomu nedostalo, že musím zase zpátky výzkum. Výzkum to bylo kde? T18. Jo, ale choď iba Rusou a Němcov a těch Američanů. Jo, koupit, to je americký, takže... Já mám T18, tak mám se zpět. Tak si zober buď nějakou dvojku prostě. Takže mám buď to, co tu tady mám. Takže... Zober si tu T18. T2 nebo T18? T18 zabr. OK, takže... To má dobrý pancír. Četa, připraven. To, někdy to byl tak OP tank. Já jsem si někdy hrál. A prostě si vyhrál bitku aj sám oproti 15. S T18. Mhm, teraz už tak nie. Ta BT2 by ho prestrojila. Jo. Do spodku. Ale kebyže to vie ten hráč, například já to vím, ale některý to nevedia. A střílejí ho hoci kde. A když si howdown, že máš prostě spodok skrytý, bo ten vršok ti vidno, to si nikto nedá. Jo. Možno tak vedla dělo, keď ti střílejí ho, to tam se trafiť na väčšiu vzdělenosť. A je moc dar v tej uličke smrti. Jo. Kde pak je zakrytáme? S BT2. Já mám rychlý tank, tak je pojďem někdy spotiť a ty sa někde zakrempí. OK, a kde? Asi okay. Asi zase tady do toho baráku, ne, rozpadlý ho, jako jsme byli tenkrát. Pojď tu. Na K3 a já jdem
na H1, tam ti to budeme splatit. Počkej, to vůbec neotáčí, to ne. Takže K3, že to je někde tu. Tam jenom všichni. Ty vole, no tak ta těž BT2, to je idiot. Já to vidím, bacha, jede tam. Někde tam jede. Zádu jede po cestě, jede po cestě. Tak nevíde. A to BT2 mě zablokovalo, já tam už nejdem teraz. Málo jste zase do sebe napálili. Bacha, tam jsou dva dokonce. D2 a B typ B, takže já nevím. Já se jdu tady do toho kemperského místa. Jo, jeden zničený, nepřítel. Ty, tam jich je. Zeky, myslím, že máme malinko problém. O, ne. What the fuck? Cože? No dobrý, no. Tak to bylo hodně rychlý. Já tě zničil a já tě pomstím. Když to uvidím, vidím ho. Mě furt zaujezda. Bohle tu trafě. Co, jestli ho zareagovat, tady to je hrozně pomalé, si musím, vyskoupat ten motor. Koukám, že tu BT2 už taky zničil, kolik máš teď 113. A, když se na tebe přepnu, výborně. Kdybyže mě nezablokuje. Bacha, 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 zleva. Já ti budu kajit, kde ty? Střílej. Ty vole. Jsou tam totiž dva, takže tohle si dáš, to věřím, že si dáš tu BT2. A nesmíš mu jen do rány. To tu už máš jenom tři. Tak nevím, prostě tam jsou všade tanky a mě už někdo nejde na pomoc. Tak nějak tam popojíš, jakže bacha, on se snaží k tobě dostat a někdo tam kraje, někdo ti kraje záda, jak couvej, couvej. Tam ti jedna kraje záda. Tady ti kraju záda, takže couvej, za kým spíš. Na jich vejte u couva. Moc bych se tam nepletl, protože... Tak ta chýka ho prostě... Dalšího tam zničujem vzadu, takže ten už tě odstřelovat nebude. Ale tam, někde byl ještě jeden. Počkej, tak a teraz. Tyvo, já se netrafím. Já jsem to viděl, toho kovce, jak se střelil. Bacha, jede tam. Ten jde. Já mám na něho automatiku, takže... Dobře ty. Hezky, to byl pěkný zásah. Na automatiku jsem ho dal. Jo. Jsem to nechce měřit, je to kus dělenost. Ještě svietím. Si nebudem ještě vystrkovat, teraz ma nevidia. Jak poznáš, že svítíš? Tak to je už skill. Ale je jako aj skill na posádku taký, že máš žirovku a tam ti to ukazuje, že svietíš. Ja. Neukazuje, že jak dlho. Ti ukazuje, že prostě svietíš, ale taky 10 sekund si myslím, že svietíš. Jo, bacha, pak tam jede pancer 1C, jede po cestě jakoby zezadu na naši základnu. A to ďaleko. A tam ta 127 že zničila, ale... Tam teďka ne. To je 127? Je to něco, že zničil. Tam je ta FCM-ko, by som chcel zabít, ale tam asi to nedám. Myslíš, že spíš na základnu se opravit? To se nedá opravovat. Ne. Nebo v tom mode, co jsme to minule hrali. Jo. Já se zajdem do klíčko a... Budem jich spotovat. Kampiš a kempit. No do toho keře jeď. Aha, jede tam, D2. No toho mě prostřelím. Jo, prostřelím. A do si ho prostřelil, 50. Bacha, stačí jeden zásah a seš háj. Dobře ty. A... Já jsem ho nezabil. No a ubral jsem asi 50, takže jsi pomohl docela dost ho zničit. A je to něco takový asistence, že prostě když bys ho poškodil, někdo by ho dodělal, že jsi měl asistenci třeba. Bacha, tam jsou zprava. Jo, ty tam vidí, koukáš už. Jeden zničený a ten druhý taky. Je tam, tam jich je spousta jejich základny. Tam to je FCMka, jsou hlavně ty četla jich trojková. No, to si zničil strom. No to si to snipe, jo. Mě nasvětí a takže ani já jich, lebo to jsou přede mnou kliky. Tak kdyby některý šel tu už, kde tu je ta D2 mrtvá, tak se čudo, že jsem ho představil. Pana Vazoku, dobrý pan, která je tu trojka. Jo, oni tam plně budou udělal šutry, co jakoby za tou řekou. Tam si myslím, že budou. Kolem toho šutru. Bojnost 51 na mnou. Já už tam jedou naši, takže. To PZS-35 naše je dobrý, víš. To je dobrý pan, si nebo to je premium. FTBS zničen. No to je Artina.
To bude po mně to... Jo, ne, tam to je. Bacha, tam je teďka jeden, co tam objevil. Ale já ho ještě, ne, ještě ho není vidět. Ty ho vidíš? To je 127. Ne, já ho nevidím. Že se objevil na mapě zrovna. Z ničeho. Ne, ho nevidím. Prostě, mám si stavit. Ale ne, to musím jen tam na ty dva, co tam jsou. U něj. Mhm. Ten tam je nějak. Moc, už tam bylo ten Stuart. Aha, takže mě zabíjelo, a toho Stuart mě zabíjelo. Dobré. Že teď ten Stuart je trojka. No a čo? A vidíš tu Panzer dvojku? Už ne, už jsem se ufoulil, ale tak tam spadl. Ten tady do tebe narazil, a Ika je pod vodou v řece. A už se utopil. Ono se teďka střílí. Tam je přestřelka za kopcem, s tím Stuartem. To poděl v šubičku. A ten Stuart to ničí. No, já jsem řekl, kolik mám natočí, no a hnedka se přepnu. 30 minut, tak dáme ještě jednu. Mhm. Tak já nevím, tady ta 18 to bude jasně pomalý, ne? Já zkusím ta druhý teďka. No, já dvojku nemám už, takže musíš jednotku nějakou. Zaber MS jednotku. Počkej, nechci opustit chatu. Jakou? MS1? Mhm. To je sovětský. Tak jo. Počkaj, obo... Ty máš to T2 Medium, to je dobré, že si sovětskou, ale to M2 Medium, M3 a T1 Heavy je potom dobré, aj to M6. Dobré. Tak zober asi MS1. MS1, OK. A proč tu T18 furt neopíše, že jsem v bitvě a přitom už tam v té bitvě dávno nejsem? No a tato je 18 ještě v bitky, jakože ten tank. Jo. Tak jo. U nás je, u nás jsme v jediný četě. Ne, u nich jsou dvě. Já s touto jednotkou nic neprobijem. Ani na velkou vzdělenost nemůžem střílet. Jo. Kdybych má tu jistou stranu, tak jdem na ten spod a ke druhu, no tak tam se dítě spotové na jednom městě. Na spodek, budem... do jakýho? Já ukazuj tam, jenom to řekni. Tak nevím. Já jdem na H1. Byl krikou. Tak ti by si mohl jít k tomu kameni tu, vpravo. Jo. Tak šikmo tam, obo já nebudem střelat velmi. Tam má penetraci na dvojky, koliko to má vlastně. 30 a Gaudi na tom. 41 a tego to ani nemám. Jo, tak já jdu k šutru, tam je jejich základnou, už ji vidím, počkej, jsme na druhé straně vlastně. A se chovám do toho křoví, já zkusím to křoví, tady bych mohl být docela nenápadný. No to možná někdo zabral kliky. Jo, ty tady to je dobrý v tom křoví. Tak jdem do těch kríků, tak to vašou do vody. Z našich. Bacha, tam už jedou, tam už jedou. Oh, tam to jde ke srážce, už se srazili. Cože? Jak ho mohu zničit? A dobrý, on už je taky mrtvý. Tam se nějak srazili, tuším. Bacha, jsou tam v tom sniperském místě, jako jim v tom okně. Tam je jeden. Vidím. Ten za chvíli nebude. Co zabíjají? A já měrím a nabíjám ještě. No pojď. Jež to těž nabíjá. Bacha, je tam jeden zprava zase. Cruiser 3. Dvojka to je. Tak nějak jde. Já si ho zabijem rád. To je jeden se mnou u toho kopce, FTčko. Tam nejde, nejde. Jo, tam vás je dost, tam byste mohli zautočit na tu jejich základnou tam. Tam byste se probili. Aspoň někteří. Moc to jo, tam jede. Mecha jede tam kruze trojka, jo. Počkej, já mi vyjde tu a já ho si zosnipím. Dal co? Kdo tam střílí? A skoro jsem ho dal, 8 mu ostalo. Nevychádzaj, nevychádzaj, až budem nabitý, potom vyndím a... Až keď budem Ne, teraz nie, zavaj sa. Buď. Zmizel. Až keď budem nabitý, potom... Bacha, jde tam další, a to si skúsim ja taky trefiť. Tá T18 tu neprebiješ. Tá T18 tu bude čistiť, more. Vidím. Jo, nepřebuju. Pojď zabít tě tu T18-ku. Myslím, že jsem teďka trefil do pása. Já mu trafím pásy, někdy zastaví. Někdo dobré. Dostal. Jde tam další. MS1. Tak, na moje. Nabíjení dělá, what the fuck. Zrovna jsem ho měl tak hezky zaměřovat, jako. Cruisery. Co pak?
O, tu tam bouchlo. Aha, takže on nabíje 2 sekundy či koliko. Dobré. Aha, má to dělo debilné. Ano, teraz ho zabijte. Skoro ho zabili. Prostě je nás tam... Jede tam, jede tam. Pěti tam jsme a nikdo ho nezabije. BT2, počkej, musím si zkusit já. Nic, ty vole, ten jede rychle. Jak se netrofíš? Hezky! No, to dáří. Půjkně na něho právím, budeš mať nám zamířené furt. Škoda. Nabíjej! No, no, pozdě. Ale asi dvakrát jsem ho trefil, že dobrý, já zkusím. Ne, cože? A tečko tě zabiju. Zničil přes celou mapu. A 35. Tak já si přepnu na Zekina. Zekin není. Ty už jsi umřel? No, už dávno. Aha. Já chci vidět, co se stane s tou H35, tenhle je k němu nejblíž, tak to na toho se budu koukat za tím chvilku. Jeď ne, jo, dostaneš ho, dostaneš ho. Tyhle, to dobře odstřeluje. Ten má nějaký kulomet nebo co. Dělej, jeď, jeď, znič ho, znič ho. Tam jede MS jednička, dělej. Než vás se střelí. Hej, tady jeden jde přes vodu, D1. Se tady normálně maže přes řeku. Ale ještě se neutopil, ku podivu. Už ho zničili. Tohle taky zničili a H35 furt jede. Jede proti tam, němu té 18. Jdeme ještě jednu obou už ne. A ta je v řece. Máme nahráno 36 minut, tak já bych to zase pro dnešek ukončil. Pak třeba večer můžeme dát ještě, že nemusíme točit, jestli jenom budeme hrát spolu. Já si už narovnou ještě raz, když to už mám zapnuté. Odbalko chtěl. Tak teďka už jsem, zase ti šumí mikrofon. Prdele. Teraz. Já už je to dobrý zase. Čekaj, já si tady musím ještě u toho zaškrtnout doplnění. A doplnění. A opravit. Výborně opraveno. Čekaj, se to posunu na východě osmí. Jo. Dobrý. Oj, nechcem. Když tak teďka jenom točil prostě. A potom bychom si mohli zase dát. Dobré. Tak jo, jak mi to tam pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud to nezapomeňte o hodnotí, budeme za vaše hodnocení rádi a zatím se s vámi pro dnešek loučíme a zase někdy u dalšího World of Tanks. Ahoj. Tus.